Zdravím. Jdete si dát? Tak nechceš, že? Jo? Kolik vás bude? Dva. Budete na tolerant? Jo? Na kilo. Separat? To tam vyšlo nebo to? No, to je vzadu, ne, Chuj podebírač. no, prostě jo. No, oj. To není víc. Tak to bude 50 krát, to máš to video. Co tam máš? Co? Jak to tam máš? No. To je ten můj, co jsem šel kolem pontona. Dubej. Ah! Ty s ním budeš bojovat? A jistě, to musíš umět, ne? Rybař musí rybu navést, vole, ne, že ho ryba bude To vést. malé nebude. To malé kamaráde nebude. Josef, vole, ty jsi dobytek. Je to zakrmení. To je malé, to už šlo hned na hladinu. Pěkný, přes 60 má. Zás máme brbel? 60. Mariko,